Divadelní představení mezi vánočními svátky mohlo hlinecké publikum shlédnout už před 2 lety a tehdy se ukázalo, že se řada diváků v období mezi Štědrým dnem a Silvestrem ráda v divadle pobaví. Letošní rok na diváky čekal divadelní duet slavného divadelního souboru z Ořechova u Brna, spjatého především se jménem Vlastimila Pešky a hlineckého spolku Duha principála Standy Rytycha. Akce se konala v divadelním sále multifunkčního centra ve čtvrtek 29. prosince od 19 hodin. První představení odehráli ořechovští a jmenovalo se Jak Švédové léta páně 1645 Brno marně dobývali a neb bylo nebylo. Rozvednou komedii o marném dobývání Brna švédskými vojsky za 30leté války napsal Vlastimil Peška na žádost švédského lidového spisovatele Hanse Erikssona už v roce 1994. Po 20 letech ji hrají opět, ale jedná se o zbrusu novou komedii s nezaměnitelným nábojem. Vše se odehrává na pozadí jednoduché dějové linky, vystavěné na pozadí známé brněnské pověsti o předčasném zazvonění poledne na brněnském Petrově, díky kterému Švédové ukončili bitvu a Brno tak nebylo dobito. Do hry je vtipně a srozumitelně zapojeno 8 evropských jazyků od angličtiny až po maďarštinu. Hudební doprovod se skládá z moravských lidových balad a kramářských písní. Jde o divadlo syntetické, plné hudby a tance, jak je tomu u Vlastimila Pešky zvykem. Dobývání Brna je příkladem hravého rozehrání historické události. Jistá prostořekost Peškova divadla se snoubí s tématem a humorem se brání nesmyslnosti války jako takové. Po představení Ořechovského divadla následovala krátká přestávka a přestavba sálu a na jevišti se objevila hlinecká duha s humorným zpracováním básně Karla Jaromíra Erbena Svatební košile. Ta byla původně jako celá sbírka kytice nabitá hororem, tajemným a nešťastnými láskami hlavních postav a zpracována byla nesčetněkrát. Známe mnoho jejich verzí, byla i sfilmována, zhudebněna, doprovázena kytarou, loutnou nebo zpěvem. Hlinečtí však pojali naprosto originálně a i tak ponuré téma dokázali přiblížit divákům a odlehčit ho. Přístup hlinecké duhy je skutečně spíše v humorné rovině. Snad vyloudila i tiché úsměvy ve tvářích diváků. Pokud ne, tak si jistě vezmou tyto básně a pokusí se vrátit zpátky do doby, kdy strach vzbuzovalo povídání před raní peří a dobrou náladu za vyprávění pohádek chvilku před usnutím. Páníš bych vám počala.